Chtěl jsem se zeptat, strašně moc lavičkových soubojů. Jaký to je takhle pro golmana utkání, kde opravdu před váma je to furt vysoký balony, je to hodně náročný? Jako je to náročný a proto to bylo můj první zápas, tak nechtěl jsem tam jako chodit jako moc, rád jsem stál jako na lineu a jako čekal jsem a nakonec jsme nedostali gól z toho a kluci to jako odbojovali dobrý, tak jsem rád z toho. Další dotaz? Dobrý, já jenom takhle třeba přečete, tak kdy jste se dozvěděl, že budete, že nastoupíte? Ve čtvrtek mi říkal Mara Čech a trenér Kozel, že jako budu chytat a trenér se ptal, když jsem jako nachystaný. Říkal jsem, jo, jsem. Zde mám teď několik dotazů zaslaných online. Čekali jsi dlouho na šanci v lize, jak jsi rád, že ta šance přišla a bylo pro tebe to první utkání v lize nějak speciální? Na 100% bylo speciální, na to jsem čekal, už jsem tady 3,5 roky a na to jsem čekal 3,5 roky a proto jsem pracoval, tak jsem velmi rád, že dneska to bylo ten den a udržel jsem nulu. Co ti před debutem říkal trenér, případně trenér brankářů? Že nic těžký nemusím udělat, jenom to svůj a dobře musím mluvit a jenom být v klidu. Byl jsi přece jen trochu nervózní? Byl jsem jako trošku nervózní, ale ne víc jako normální, jak jsem hrál na Slovensku nebo v druhé lize ve Vlašimi, tak jako normální předzápasový jako pocit. Jsi rád za nulu a který zákrok dnes byl nejtěžší? Já si myslím ten první, protože ten jsem jako úplně nečekal a najednou to letělo a jsem to ještě chytal na konec. Ve druhém poločase se strhla velká strkanice ve vápně, tak o co tam šlo? No, když jsem trefil míč nebo netrefil, ale měl jsem jako ruka něco tak a možno to trefil, ale já fakt vážně nevím, když jsem to trefil nebo ne. A jaký to byl pocit v tom chumlu? Je mi to jednou jako... Dělíček je známý svou specifickou atmosférou a fanoušky. Vnímali jsi to nějak během zápasu? Jo, první poločas to bylo jako hodně slyšet a druhý jako trošku míň, ale ještě jako bylo to slyšet a bylo to hezký. A na vysvětlenou pro novináře, kteří nevědí, jak ses naučil tak dobře česky? Já jsem si chtěl naučit a mám česká přítelkyně, tak proto jsem si naučil.